Ahoj, vítám vás u slavnostního vyhlášení výsledků 5. ročníku ankety Airsoftnej 2023. Já se jmenuji Alfred a budu vás dnešním přenosem provázet a vyhlašovat veškeré výsledky. Anketa Airsoftnej 2023 si klade za cíl nejen mapovat preference českých, případně slovenských hráčů, ale taktéž přitáhnout pozornost k tuzemským akcím, hřištím, organizacím či jednotlivcům, díky kterým naše komunita roste a funguje. Přece jen patříme v přepočtu na hlavu mezi jednu z nejvýraznějších airsoftových komunit v Evropě. Jsme proto moc rádi, že i v letošním ročníku jsme si udrželi vaši přízeň a zájem, díky kterým se nám sešlo v nominačním i finálovém kole téměř 2,5 tisíce hlasů. Celkem jste mohli hlasovat ve 21 kategoriích a zatímco o vítězích některých kategorií podstatě nebylo pochyb díky výraznému náskoku hlasů, jinde o vítězi rozhodly desítky hlasů či dokonce jednotky hlasů. Nezapomeňte však na to, že anketa Airsoftnej není soutěž, ale hlasování komunity, byť velké. Co se líbí jednomu, nemusí se líbit nutně druhému. Jestli chcete výsledky ankety ovlivnit, hlasujte příští rok. Čím více bude hlasujících, tím více vypovědějící naše anketa bude. Kromě podpory od vás, hráčů, jsme se také znovu dočkali i velké podpory našich airsoftových partnerů, a to jak z řad významných airsoftových výrobců z Tajvanu, tak také od známých tuzemských airsoftových hřišť a organizátorů akcí. Tito partneři nám věnovali veškeré ceny do naší tomboly. Proto chceme velmi poděkovat airsoftovým značkám ICS a G&G Armament, které do naší tomboly věnovali několik zbraní, včetně žhavých novinek ICS CXP Tomahawk a G&G SGR 556. Nesmím zapomenout zmínit domácí partnery ankety, jmenovitě Airsoft Park Mokrá Horákov, Airsoft Phoenix, ČFA Park Chabařovice, Bullet Farm Klecany, Soga Arena a Operace Zaragoza od Bohemia Airsoft. Tyto hřiště a organizátoři věnovali množství volných vstupů a další ceny. Do slosování o tyto ceny se dostal každý hlas, který přišel v nominačním nebo finálovém kole. Kdo tedy nominoval i hlasoval v finále, má svůj e-mail v osudí dvakrát. Výherci tomboly se mohou přihlásit na e-mailu akce@airsoft.cz a to zprávou z vítězného e-mailu, nejpozději ale do konce března. Formu předání ceny si pak v podstatě dohodneme přes e-mail. Ještě zmíním, že zatímco vy diváci sledujete tento přetočený záznam vyhlášení hezky z pohodlí domova u svých počítačů, na mobilních zařízeních a tak dále, začalo už před pár minutami i živé vyhlašování výsledků na osobním setkání nominovaných v Praze v Újezdě nad Lesy, kam by nám mělo dorazit tuším okolo 50 nominovaných, jež nám potvrdili svůj účast na tomhle večeru. A ti se výsledky dozvědí samozřejmě o malou chvíli dříve než vy. Dopadne-li vše dobře, přineseme vám i krátkou reportáž z tohoto zajímavého komunitního setkání. Vrátíme se ale zpět k našemu vysílání. Jak bude dnešní večer probíhat? Jako vždy, uvedu kategorii, postupně představím všechny nominované a pokud tam zaslali nebo máme nějaký jejich nominační video, tak vám pustíme i tohleto video. Následně vyhlásím vítěze. Oproti minulým letům jsme po četných žádostech přistoupili na drobnou změnu. Letos při vyhlašování nejenže vyhlásíme vítěze dané kategorie, ale také uvidíte i pořadí zbylých nominovaných. Zároveň mezi hlasováními budeme mít průběžně vyhlašování vítězů naší tomboly. A protože vím, že nemáte rádi dlouhé přenosy, já taky už povídám asi pěknou chvíli, nebudu dál zdržovat a vrhneme se rovnou na vyhlašování. První kategorii, kterou letos vyhlásíme, je nejlepší značka airsoftových zbraní. Které značky jste letos nominovali? Byly jimi G&G Armament, Tokio Marui, Spetsna Arms, ICS, Sima. Vítězem kategorie nejlepší značka airsoftových zbraní se pro letošní rok stává Spetsna Arms. V
Druhou kategorii se dostáváme k samotným airsoftovým zbraním, konkrétně k nejpopulárnější platformě AR-15. Oblíbená platforma zbraní typu M4 M16 zůstává i nadále nejobvyklejší zbraní na airsoftovém bojišti a proto vás jistě zajímá, která pak konkrétní zbraň je dle hlasujících ta nejoblíbenější. Které zbraně se nominovaly v kategorii nejlepší airsoftová M4 M16? ICS-C XP Mars 2, GNG GC-16 Predator, EPS Major Par MK3 DA, Spetsna Arms Daniel Defense MK18 SAE-26, Spetsna Arms SAE-20 Edge. This is the new GNG replica, the GC-16 Predator Hunter Green. This replica is metal receiver, comes with ATU, MOSFET and 3-round burst, and a new collar. Also, you have available accessories for key mode, like here, the mini rail, rubber pad, grip, and on the top, scope. Ahoj, tady Kuba z EPESu. Zaprvé moc krát děkujeme za nominaci, vážíme si toho. Díly do Airsoft Tech už vyrábíme nějakou tu chvíli. Pár let zpátky jsme přišli s EPESníma kvérama a já jsem vtipkoval, že byste mohli nominovat EPESní kvér a ono se stalo. A hned dva, za prvý tyhle parádní parky a za druhý i EPESní snipu. Ta je zatím jenom jedna, ale nebojte, přijde toho ještě spousta dalšího ve spolupráci s Carlosem. No a v Praze připravujeme horkou novinku, takže se těšte. Díky. Tato kategorie má vždy velké množství hlasujících, takže výsledky byly relativně těsné. Vítězem v kategorii nejlepší airsoftová M4 M16 se stává Spetsna Arms Daniel Defense MK18 SAE-26. Kromě nejrozšířenějších replik typu AR-15 jsou neméně rozšířené i repliky typu AK. Právě proto jste mohli hlasovat ve třetí kategorii nejlepší airsoftové AK. Které repliky byly mezi nominovanými pro letošní rok? Sima CM040, Sima CM045, Sima CM028, ENTL AKM, ENTL AK74 a LCT LCK74. Nejlepším AK pro letošní rok se stává ENTL AK-74N. Nebojte se, ani letos jsme nezapomněli na losování tomboly od našich sponzorů. V tomto prvním losovacím blogu tady máme konkrétně ceny od sponzora Airsoft Park Mokrá Horákov. Ten věnoval několik volných vstupů, konkrétně jeden roční vstup, potom dva půlroční vstupy a 5 jednorázových vstupů. Kdo vyhrál tyhle ty vstupy? Každý alespoň jednou zatoužil po odstřelovací pušce. Někteří s ní pravidelně hrají, jiní si to vyzkoušeli a pušku odložili, třeba jako já. Přesto se stále vedou diskuze, jaká odstřelovací puška je ta nejlepší. Uvidíme, jestli se shodneme s názorem hlasujících v kategorii nejlepší airsoftová odstřelovací puška. Nominovanými jsou Silverback SRS A2, Silverback TAC 41, Novrich SSG 10, EPES Carlos Shifty Snipa M40 A3 DA, Tokyo Marui VSR 10, Ares Ameba Striker S01.
Ahoj, tady Pepa z Novriče. Doneslo se nám, že jste nominovali SSG 10 a SSP 5 do Airsoftnej, což nás hrozně těší, protože statisticky řečeno, Česko a Slovensko jsou jedny z nejangažovanějších zemí, co se Airsoftu týče, takže ten feedback z domácího prostředí nás velice těší, děkujeme moc krát. No a pokud scháníte něco takového, tak byste se rozhodně na ty zbraně měli podívat, protože byli nominovaní, tak asi nebudou úplně špatný. Takže takhle, děkujeme moc krát a my se vidíme v dalším videu. Ahoj, tady Kuba z EPESu. Zaprvé moc krát děkujeme za nominaci, vážíme si toho. Díly do Airsoft Tech už vyrábíme nějakou tu chvíli. Pár let zpátky jsme přišli s EPESníma kvérama a já jsem vtipkoval, že byste mohli nominovat EPESní kvér. A ono se stalo. A hned dva. Za prvý tyhle parádní parky a za druhý i EPESní snipu. Ta je zatím jenom jedna, ale nebojte, přijde toho ještě spousta dalšího ve spolupráci s Carlosem. No a v Praze připravujeme horkou novinku, takže se těšte. Díky. V kategorii nejlepší airsoftová ostřelovací puška získala nejvíce hlasů puška Novrič SSG 10. Po dlouhých puškách přejdeme ke krátkým zbraním do kategorie nejlepší airsoftová pistole revolver. Hráči nominovali Action Army AAP 01, VER 17 generace 4, Tokio Marui MK23 SOCOM, ASG CZP 09, Novrič SSP 5. Ahoj, tady Pepa z Novriče. Doneslo se nám, že jste nominovali SSG 10 a SSP 5 do Airsoftnej, což nás hrozně těší, protože statisticky řečeno, Česko a Slovensko jsou jedny z nejangažovanějších zemí, co se Airsoftu týče, takže ten feedback z domácího prostředí nás velice těší, děkujeme moc krát. No a pokud scháníte něco takového, tak byste se rozhodně na ty zbraně měli podívat, protože byli nominovaní, tak asi nebudou úplně špatný. Takže takhle, děkujeme moc krát a my se vidíme v dalším videu. Nejlepší airsoftovou pistolí revolverem se pro rok 2023 stává VER 17 generace 4. Máme tu druhý losovací blok, ve kterém budeme losovat ceny od sponzora Airsoft Arena Phoenix, což je zároveň obchod a nebo také organizátor airsoftových táborů a provozovatel airsoftového kroužku. Těch cen věnoval docela dost, takže se přiznám, že bez taháku bys to asi nezvládnul tentokrát odříkat. Takže o co konkrétně jste mohli soutěžit? Takže byly to 3 poukazy pro 8 osob na Laser Game do Arény Phoenix, potom 3 poukazy na libovolnou akci Airsoft Phoenix 5+1, to znamená platí to pro nějakých až 6 vstupů, za vyčerpat na jednou či jednotlivě, 20 poukazů na hřiště Arena Phoenix pro jednu osobu, a dále potom pro obchod Phoenix jeden dárkový poukaz v hodnotě 500 korun, 2 dárkové poukazy v hodnotě 300 korun a 5 dárkových poukazů v hodnotě 100 korun. Podíváme se na výherce. Podle názvů předchozích kategorií vám jistě už došlo, že tu je množství zbraní, které se ani nemohly nominovat. Nebojte se, právě proto tu máme kategorii nejlepší jiná airsoftová zbraň, mimo tedy ty předchozí kategorie. Jak uvidíte, nominace je to velmi pestrá. Pro koho všechno jste mohli hlasovat? G&G ARP 9, Umarex VFC MP 7, plynová verze, ASG CZ Scorpion Evo 3A 1, ARS Delta Armory vzor 58, SIMA CM 041. Our award-winning EVO range of SMGs are hand-assembled in Denmark by our expert team of Airsoft Techs.
Available in a variety of configurations and colours, the ASG Evo is a true one-to-one replica of the CZ original. It features sophisticated electronics that allow fire control modes, including burst mode, a stop and empty function, and automatic fault detection. Přiznám se, není důvod zde moc napínat, protože kategorii nejlepší na airsoftová zbraň ovládl s velkým náskokem ASG CZ Scorpion EVO 3 A1. Nyní máme před sebou výbušnou kategorii o nejlepší airsoftový ruční granát. Které pomůcky na čištění budov se letos nominovaly? ASG Storm 360, ASG Storm Apocalypse, GBR granát, Tajin TAK 67, Airsoft Innovations Tornado 2. Hi, I'm Carl, the lead product designer here at Airsoft Innovations. We do a lot of R&D here to develop new technologies to bring really cool new effects to Airsoft. Some of those technologies were put into the Tornado 2 to make it the most powerful hand grenade ever created. From design, CNC machining, and assembly, we do everything here in Canada. Thank you for recognizing our technological contributions to Airsoft. We're going to keep coming up with new stuff to keep our game interesting. Granát GBR. Moderní pružinový granát vyrobený z odolného polymeru určený pro opakované použití. Žádný plyn či výbušná slož, žádný hluk či světelný efekt. Kapacita 130 kuliček a dosah až 5 metrů. Díky regulaci citlivosti funguje granát na tvrdém i měkkém povrchu a lze ho tak házet nebo použít jako nástrahu. Znovu připravený k akci je během 30 vteřin. Snadná obsluha a nízká cena. To je granát GBR. Action sport games lead the way with reusable and refillable airsoft grenades. Both the Storm 360 shown here and the Storm Apocalypse detonate on impact and shower the target area with BBs. Simply load the grenade with BBs here, power it up with ultra gas here, and it's ready to go and clear out your enemies on the skirmish field. The classic Storm 360 is available in a variety of colours, from red, green, tactical olive drab, or even black, and also a new glow-in-the-dark colour, and the slimmer profile Storm Apocalypse comes in blaze orange or tactical black. Nejvíce hlasů v kategorii nejlepší airsoftový ruční granát získal ASG Storm Apocalypse. Osmá kategorie jistě vyvolá pěkných pár dohadů, protože zvolit nejlepší značku airsoftových kuliček je jako hádat se kterým kořením bude vaše jídlo lépe chutnat. Přesto bylo na výběr z těchto pěti nominovaných. G&G Armament, Mad Bull, BLS, Fallen Airsoft BBs, Garder. Nebude asi překvapivé, že v této kategorii měl vítěz velký náskok před ostatními značkami. Nejlepší značka airsoftových kuliček se pro rok 2023 stává BLS. Máme pár vyhlášených kategorií za námi, je na čase znovu vylosovat výherce Tomboli od našeho sponzora. Tímto sponzorem tentokrát je ČFA Park Chabařovice od České federace Airsoftu. Ten věnoval do ankety 20 volných vstupů, ke kterým navíc dostanete pořádnou porci gulášové polévky a něco k pití. Kdo vyhrál tyto vstupy? Nejlepší značka airsoftových baterií pro AEG zbraně je letos vyhlašovaná úplně poprvé. Byli jsme hodně zvědaví, jaké baterie hráči považují za ty skutečně nejlepší. Které značky baterií se tedy nominovaly? Turningy, ASG, Titan, VB Power, Top Arms. První místo v kategorii nejlepší značka airsoftových baterií pro AEG zbraně získala značka Titan.
Jsme v půlce vyhlašování ankety Airsoft Nate 2023. Je tu 10. kategorie, kde jste volili nejlepší značku airsoftového plynu. 100 lidí, 100 chutí. Koho jste tedy nominovali? Protech? VE Nuprol? Smartgas? ASG Ultra Air? Nimrod Tactical? Nejlepší značkou airsoftových plynů se stává Protech. V tomto losovacím bloku budeme losovat ceny od sponzora naší ankety, hřiště Bullet Farm Klecany. Ta věnovala celkem 5 permanentek na 5 volných vstupů na jejich hřiště. Kdo je vyhrál? Kategorie nejlepší značka upgrade dílů pro airsoftové zbraně patří mezi velmi sledovanou kategorii, protože je v ní samozřejmě nejedno české želízko v ohni. Které značky se letos nominovaly? EPS Airsoft? Retro Arms? Airsoft Parts? Airsoft Pro? SHS? Ahoj, tady Kuba z EPSu. Zaprvé moc krát děkujeme za nominaci, vážíme si toho. Díly do Airsoftek už vyrábíme nějakou tu chvíli. Pár let zpátky jsme přišli s epesníma kvérama a já jsem vtipkoval, že byste mohli nominovat epesní kvér a ono se stalo. A hned dva. Za prvý tyhle parádní parky a za druhý i epesní snipu. Ta je zatím jenom jedna, ale nebojte, přijde toho ještě spousta dalšího ve spolupráci s Carlosem. No a v Praze připravujeme horkou novinku, takže se těšte. Díky. Nebojte se, tato kategorie zůstane doma v ČR. Vítězem kategorie nejlepší značka upgrade dílů pro airsoftové zbraně se stává Airsoft Pro. Nejlepší značku elektroniky pro airsoftové zbraně volíme už od počátku ankety Airsoft Nate. Letos byly nominace velmi vyrovnané a překvapivě se nominovaly jen 4 značky. Jeftron, ASG Ultimate, Perun, Gate. Firma Perun byla založena v roce 2016 s cílem navrhovat a vyrábět MOSFETy pro airsoftové elektrické zbraně. Po letech navrhování a testování vám nabízíme produkty, které budou spolehlivě fungovat i v těch nejextrémnějších situacích a vylepšují možnosti vašich replik. Je to až neuvěřitelné, ale první dvě místa letos získaly 3/4 všech hlasů v této kategorii a o vítězi nakonec rozhodl pouhý jediný hlas. Vítězem kategorie nejlepší značka elektroniky pro airsoftové zbraně se stává Perun. Obvykle se nám sponzoři ozývají při spuštění ankety, během nominační fáze nebo potom už při samotném finálním hlasování. Tenhle ten sponzor se nám ozval až po uzavření veškerého hlasování, takže je tak trochu na poslední chvíli, ale o to více jsme rádi, že ho máme. Je jim Soga Arena a skupina Indie Soga and South Wars. Ti věnovali do naší ankety hnedle několik zajímavých vstupů na svoje akce a na svoje hřiště. Konkrétně 5 volných vstupů do Soga Areny, 2x volný vstup na Total War, jejich akci, kterou organizují, a 2 volné vstupy na operace GF.
Máme za sebou kategorie týkající se airsoftových zbraní, je na čase vrhnout se na kategorii týkající se oblečení a výstroje, tedy nejlepší značka taktického oblečení výstroje. Nominovanými letos jsou Helicontex, Warrior Assault System, Invader Gear, Emerson Gear, Miltech. Nejvíce hlasů v kategorii nejlepší značka taktického oblečení a výstroje získala značka Helicontex. V této kategorii byly nominace velmi bohaté, co se doporučení týče. Každý z vás má oblíbenou jinou sociální síť nebo médium, nemluvě o samotných tvůrcích obsahu na dané platformě. Vyhrát ale může jenom jeden. Kdo se nominoval v kategorii nejlepší český airsoftový Facebook, Instagram, Twitter nebo web? Instagramový profil Airsoft Vlog, Instagramový profil Airsoft Brothers, Facebook stránka Airsoft Poradna, Facebook stránka Airsoft Service na Divokém západě, Facebook stránka Airsoft Arena Phoenix.
jsme řekli, vítěz může být jen jeden a pro rok 2023 se vítězem v kategorii nejlepší český airsoftový Facebook, Instagram, Twitter nebo web stává Facebook stránka Airsoft Poradna. V tomto losovacím bloku tomboly ankety Airsoft Nate 2023 budeme losovat poslední vstupy na nějakou akci. Nikoliv, že by to bylo poslední losování. Konkrétně se jedná o dva volné vstupy pro dva lidi, respektive 2x2, na akci Operace Zaragoza 11, která se bude konat letos v roce 2023 na začátku srpna. Kdo vyhrál? Nejlepší český airsoftový YouTube kanál je moje oblíbená kategorie, protože právě v této kategorii můžete potěšit svého oblíbeného YouTubera a vyjádřit mu svůj přízeň tím, že získá tohle ocenění. Které YouTubery jste letos nominovali? Ivory the Spectre, AirsoftBrothers.cz, Tesla Airsoft, Airsoft Vlog, Kijudo Airsoft, Zizin Airsoft. Surprise, motherfucker! Ten zápas s těmi postradatelnými byl vo finále. To my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. Vítězem kategorie nejlepší český airsoftový YouTube kanál získal Ivory the Spectre. Airsoftových akcí se každý rok koná několik desítek, možná kdo ví, i stovek. Člověka to nikdy napadlo počítat. Od těch komodných akcí pro pár kamarádů až po větší organizované bity. V této kategorii nás ale zajímá nejlepší airsoftová akce do 500 hráčů. Nominovanými jsou Operace Zaragoza 10 od Bohemia Airsoft, Battlefield 2 od Airsoft Arena Phoenix,
Casus Belli od Respawn, Total War Odpor od Indie Soga and Southwars, Bagdad 2022 od Bullet Farm Klecany. Jedná se o vícedenní airsoftovou akci s velmi dynamickým průběhem, jejíž scénář vás zavede do fiktivní jihoamerické země, v níž pět herních stran soupeří o vliv, moc, území, zlato i drogy. Přijďte na Zaragu i vy. Dle hlasů se letošním vítězem v kategorii nejlepší airsoftová akce do 500 hráčů stává Bagdad 2022 od Bullet Farm Klecany. Kdo vydržel u našeho přenosu až sem, tak se dostal do losovacího bloku, ve kterém losujeme airsoftové zbraně. Konkrétně zbraně od našeho sponzora tajvanské značky ICS. Ta věnovala do tomboli dvě zbraně, jednu dlouhou i jednu krátkou, konkrétně jejich žhavou novinku Bull Up ostřelovací pušku CXP Tomahawk a taky blowback plynovou pistoli ICS High Kappa Challenger. Kteří jsou ti dva šťastní výherci? Velkých airsoftových akcí není v naší republice mnoho, o to více pozornosti si jistě zaslouží. V kategorii nejlepší airsoftová akce či seriál akcí nad 500 hráčů se nominovali Border War Milsim od Border War Crew, Operace Vega 2 od airsoftová akce Tashkent, Operace Kandahar od Airsoft Wars, Operace Lizard 13 od Airsoft Wars a El Protector 2022 od Airsoft Wars. Airsoftovou akcí nad 500 hráčů se stává El Protector od Airsoft Wars. Určitě se shodneme na tom, že Airsoft je úžasná zábava pro každého, kdo se nebojí trochu pohybu a akce. Přesto jako u každé zábavy, i zde si občas chceme ověřit, jak moc dobří jsme. A právě k tomu slouží Airsoftové turné, pro které máme v naší anketě Airsoft 2023 samostatnou kategorii nejlepší airsoftový turnaj. Nominovanými turnaji jsou CQB turnaj o pohár Soga Areny od Indie Soga and Southwars,
turnament CQB, část třetí od Action Arena Paskov, pistolový turnaj Doubrava Airsoft, souboj průzkumných hlídek Airsoft Arena Phoenix, ČFA Cup 2022 od České federace Airsoftu. Surprise, motherfucker! Ten zápas s těmi postradatelnými byl vo finále. Kategorii nejlepší airsoftový turnaj obdržel letos nejvíce hlasů CQB turnaj o pohár Soga Areny od Indy Soga and South Wars. Ačkoliv se často říká, že hráči jsou to, co komunitu pojí, nesmí se zapomínat ani na organizátory akcí, ať už jde o velká organizátorská uskupení, samostatné organizátory nebo skupiny provozující airsoftová hřiště. Právě tito lidé obětovávají svůj čas a úsilí, aby nám zorganizovali zajímavé a pestré akce, kde se můžeme všichni pořádně vyřádit. V kategorii nejlepší pořadatel airsoftových akcí či turnajů se nominovali Airsoft Wars, Respawn, Indy Soga and South Wars, Airsoft Arena Phoenix, Bullet Farm Klecany. Oh,
Vítězem kategorie nejlepší pořadatel airsoftových akcí turnajů se stává Airsoft Wars. A jsme u posledního losovacího bloku. Kdo nevyhrál doteď vůbec nic, nemusí se bát. Ještě pořád jsou tady dvě zbraně od našeho tajvanského sponzora značky G&G Armament. Ta věnovala do soutěže elektriku MXC9 Enhanced Version a elektriku SGR556. Kdo jsou ti šťastní výherci? Je tu předposlední 20. kategorie. Nejlepší airsoftové hřiště. Doufám, že jste všichni hlasovali pro své oblíbené hřiště. Která hřiště se nominovala? Airsoft Park Ketkovice, Bullet Farm Klecany, Airsoft Arena Phoenix, Soga Arena Pacov, Friedek Místek Respawn. Play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for fame. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just feel no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stain from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they drag the chains, you can say no, free me. Musím říci, že to bylo hodně zajímavé hlasování a rozhodlo jen opravdu pár desítek hlasů. Nejlepší airsoftové hřiště v anketě Airsoftnej 2023 je Bullet Farm Klecany. A jsme u poslední kategorie.
Pro někoho možná ne až tak zajímavá, ale pro mladší hráče či začátečníky stále velmi sledovaná. Řeči od kategorii nejlepší airsoftový kroužek a tábor. Kdo se probojoval do finální nominace? ČFA Camp od České federace airsoftu, dětský military tábor od dětské tábory STAS, airsoft kroužek Phoenix od Airsoft Areny Phoenix, airsoftový tábor Wasteland od Undead Army a DDM Osek, airsoft Vikýř Jablonec nad Nisou, jejich kroužek, od DDM Vikýř Jablonec nad Nisou, airsoft camp MPS od spolku MPS. Vítězem poslední vyhlašované kategorie, kategorie nejlepší airsoftový kroužek či tábor, se stává Airsoft kroužek Phoenix od Airsoft Areny Phoenix. Gratulujeme. A jsme na konci. Vyhlašování je za námi a já chci všem pogratulovat. Nejen vítězům, ale i nominovaným. Vždyť i vás si hráči zvolili jako potenciální adepty na vítězství a to už je důležitý. Proto tedy sláva vítězům a čest nominovaným. Jak jsem již zmínil, už jen nominace znamená, že jste populární a hráči vás podporují.
Taktéž gratuluji samozřejmě všem výhercům tomboly, která byla letos podle mého názoru jako bohatá. A díky našim sponzorům, kterými byli ICS, G&G Armament, Airsoft Park Mokrá Horákov, Airsoft Phoenix, ČFA Park Chabařovice, Bullet Farm Klecany, Soga Arena a Operace Zaragoa od Bohemia Airsoft. Připomínám, že o své ceny se můžete přihlásit na e-mailu akce@airsoft.cz nejpozději do konce března. No a to je za mě asi všechno. Děkuju vám, divákům, že jste vydrželi až do konce a já se s vámi loučím. Uvidíme se zase příští rok u dalšího vyhlašování nebo v některém z našich dalších videí našeho YouTube kanálu Bohemia Airsoft. Naschledanou.